Dneska vezu maso na Lidl do Měřína. Nevím, jestli tam je nějaká akcička, no, ale docela mi tady překáží. Jinak už jsme na dálnici a sluníčko svítí do očí. To je fakt otravný. Fakt, že jo. Co, kdy jste vy byli naposled v neděli v práci? Už jsem to vyřešil. Už se těším na kafíčko. Vy za jízdy nepijte, ale vždycky se zastavte, jo? Tady moje oblíbená benzínka, Shellka. 141. kilometr a sjezd na Velké Meziříčí. Pojedeme pod mostem. Už teda přijíždím na Lidl.